má hrozně velkou citlivost. Ha! Počkej, už jsem si tady něco vytala. Jsem se posrala málem, ty vole! Stinks. Tač. Nula. No, to možná tak nejlepší. Fake revenue na Mindflex, typu. Nemá už. Ty vole, tak si něco musíme postavit. Počkej. Takhle, ne? Oh, ježiši! Kdo mě bouchl? Ludíku, timeoutík, příště paník, jo? Já nevím, kdo mě bouchl. Nebude 24 hodinový les. Bude, ale nevím ještě kdy. Oh, tam je had nějaký nebo co? Teda ten pavouk. To by mohl být ten spider. Aaaa, zombík! Já jsem mrtvá. Já jdu hrozně pomalu tou vodou. Do prčic, já nemůžu vylíst z té vody. Já jsem mrtvá. Já prostě potřebuji se někde. Já jsem strávil 3 roky svého života. Co ti? Já nemám dveře. Chci se obstavit hlínou. Dobrý. Jsem paně. Tak fungují první dny Minecraftu. Sorry lidi. No, pojď, sorry, pojď už na toto. Najíme se, něčeho. Čekejte, všichni se robí, co? Jak se otevírá inventář? Ečko. Ička. Ečko nebo Ičko. Apple. To si nehrál Minecraft? Hrál, já jsem hrál 3 roky Minecraft, 4, ale modovaný, já jsem umím všechny, ty, ve starších verzích jsem uměl úplně je. Všechno se všema modama, já byl mod, které jsem na tom to rozdělil. To se tady to, takhle hezky dáme, je, yeah. Já hrál nějak vanilu. Rozdělilo. Vanilla, co jsi hrál? Vanilla. Jak to vezmu celý? Tak to bych rád očekal. Ne, kokos. Pryčo tě motivuje streamovat? Nevím. Já nevím, já jsem sama prostě spokojená s tím. Asi ty lidi, ne? A lidi určitě. Hlavně ty hejtři, ty fakt milé. Tak určitě lidi. Určitě. Ne, ale... Ty vole, jak to vezmu celý do prčit? Hej, jasný, já se podívám do toho čistu a tady se zase sami budou dobře na to dva. Dobrý, mám to. Já víte, já prostě teďka třeba jak si objednávám ten novej mic, nebo že mám objednat, se prostě úplně těším, protože prostě ten stream bude víc a víc kvalitní a prostě někam to může jít, jo. A z toho mám vlastně teda dostat, že to prostě roste. To mi je ten. Tak. Oh! Co pak? To byl creeper, nebo já nevím, jak se jim říká. Který je takový ten, který vybuchuje? Zelený, no, creeper. Volila jsem to. Jasně, to jsem věděla. Půjdeme někam. Ovečka! Tu zabiju! Lopatou! Vzala jsem to? Chci další ovečky. Co to je za divnou houbu? Jakože 11 200 followerů, jako cože? Jakože škr. Jakože cože? Čekej, Ečko. Co tady vydáme? 5, 3. Tak. Z
Čím bych běhám rychlejš, co to dala? Něco viděla. To se nějak pomalu to, co to aspoň vidí. To všechno tak pomalu jde. Děti, tohle je bříza. Jako strom, myslím. Je to bříza, jo? Jako víte to s bílem. Ano. Oh my god. Ten kámoš je god. On si odem dal guard, abych mu pokaždý nemusel psát po guard. Tam jsou nějaký ty? A oh, jak mám nahoru? Jsem tu na mé pavouci. Dobrý. Jsem tu, však půjde. Jsi umřela. Lopatos, los lopatos, ti říkám. Ty. Eto. Tak a teď jdeme něco vycraftit. Co potřebuju na tu, na pec? Co je cobblestone? Kámen. A je tohle cobblestone? To asi nebude. Potřebuješ aspoň wooden pickaxe. Aby to mohla vykopat kobl. Musíš, potřebuješ nejdřív krumpač. Já nekoukám na stream teďka, takže nevím, jestli ho máš. Mám lopatu! No tak vykopej lopatou do země díru a tak tři bloky, čtyři hlíny dolů a potom bude cobblestone a tam vykopeš. A tohle je cobblestone? Proč to kopu rukou? Počkej, hned kouknu na stream, až jsme našli. Cobblestone! Yes! Počkej. Kolik potřebuju cobblestone, no? 8. Na pec. Dejte ho tak si. Eliško, tím to nerozbiješ, ale. Rozbiju! Nerozbije, to rozbiješ, ale nepadne ti to z toho. A jo, a čím mi to padne? No, dřevěným krumpáčem. Máš crafting table? Nemám. Tak se ho vytvoř. Nemůžeš to kopat rukou? Crafting table si... Rukou to že... kopat můžu, koukej, už mám 3 kobly. Cože? To demíčko je retardovaný toho Minecraftu. Čeká? A pořád mám 3. Aha, tak to musím asi tou lopatou. Ale, jdi prostě jako do inventáře, tam jdi do inventáře. To byl Jack Nelmier. Jdi do inventáře a vem si to dřevo, co máš v prvním políčku. Jak jsem tam, čím jsem vykopala ty kobly? Ty mhle? To si asi někde sebrala, nebo ten creeper bouchnul a... ne, já jsem tam předtím kobl neměla. Eliško, nekopej. Otevřeš inventář, dáš si to dřevo, který máš v prvním políčku v inventáři do toho craftingu nahoru, do těch 2x2 a z toho vytáhneš všechno dřevo. To vidím opožděně na stream. V tom prvním slotu jakoby dole, ta bříza. Dole, prostě nějaký to břízový nebo to... No, no to taky. No, to taky můžeš. A vytáhneš to dřevo a teďka zaplníš celý, zaplníš to 2x2 zaplň tím dřevem. Tím, co se vytvoří. To je nekonečný. Shiftem. Shift a podrž to a vytáhne to. Aha. Tak a teďka to dřevo, co jsi vytvořila, tak dej do celého toho políčka těch 2x2. A který? To je jedno, jaký to zpracovaný. Kdy jsi se naposledy dosrala, to je otázka na tému. Tak a vytáhneš si ten crafting. Oh my god, mám crafting table. Teďka otevřeš, ten dáš na zem. Já to vím. Ne, jak se otevírá? A mám ho. Takže, no a teďka jak se to? Tak,
Tak a teďka dáš, vytvoříš si tyčky, to znamená dvě ty dřeva pod sebe dáš, kdekoliv, ty zpracovaný. Co? Dvě ty dřeva, který jsi vytáhla z toho craftingu, tak dáš pod sebe. V tom. No a uděláme to stick. No a ten ty si vezmeš. Právě pokládáš jedno vždycky. No. A co teď? Ty styky tak asi styky vem. No ty mám. Dva styky pod sebe, doprostřed. Jakoby. Doprostřed. Budem učit. Vleva nahoře. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže dej do 5. No přesně tak, jak máš na streamu. A teďka na 1, 2, 3. Přesně tak. Geniální veškerá. Oho. Miko? Mám krumpáč. Nebudem hrát to CS, musím si zjet. Za chvilku, toto je dobrý. Eliško, to je na tebe moc informací, teďka musíš to vstupně zpracovat všechny tyhle. Já to chápu! Počkej, já tě mám hrozně zeslabený, já tě neslyším. Vidím tady zničím vesnici. Akorát se vylečí. Já. Prostě někdo ty veličery chrání a někdy před zombíkama. Já. Co jebat? Jako pro nás seš, hele. No říkaj mi, že už bude zase to má. Jako. A obloku ještě někdo ty villagery zavírá do nějakých pevností se dveřmi. Jo no, aby se pak množili a měli děti. Ano, takový, jak by se... Všechno se pamatuju. Ej, kolik já jsem na tom modovaným, já jsem na tom strávil ty vole roky, ty vole, fakt že jo, já jsem hrál všechny možný skybloky, všechny mody, které vyšly ještě, to takový jedna, to byla 1.2.5 ještě, to je fakt... A můžu to nějak ještě zcraftit? Co zcraftit? No to nemůžu. Škoda, to jsem z toho chtěl ještě něco vytěžit. Jo. Začnu na jedno, necháš okno otevřený. Mám dveře. Okno nemám. Čím vezmu okno? Lopato? Hráli kovci. To nejde. Tekit tady hráli. Ty youtubeři, který to moc neuměli, já jsem si ty mody skládal kompletně sám. Co vůbec ještě? Nějaký jedničky nebo několika, až po jedna, kdy jedna nebo ale jedna, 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 dva, pět jsem hrál mega moc s modama, a nebylo to jenom taky, to bylo třeba 90 modů. Jde něco na svůj. Jaká tam hra je hudba? Ta hudba je k tomu ideální. Ha! Slepice, chicken, ztratila se, chicken maso je nejlepší. Omega, oh mám chicken, vzala jsem jo, jestli ne, mám, nevá. Dnešně hraješ něco na svůj věk, ok. Jsem taky četla. Dobře, Eliška začala hrát Minecraft a přibyli diváci. To asi. Ale docela by mě zajímalo, kolik je tomu týpkovi, co to napsal. To nechceš vědět. Zjistíme, kolik má Eliška IQ. Tak jo. Jak se to udělá? IQ testy. Má IQ 75. Jak to? Napiš si vykřičník IQ. O 120. Aha, a to každému jako napíše. To nějak pomalejší zkoušet. Sice na to ještě není žádné. Ježiš, už je zase tma. Tak jo, tak teďka musíme ale fakt fofr, jo. Takže. Toto si vezmem sem, takhle toto, tohle sem a bum bum ratata, jo. Takže. Takhle. Tak, tato, tak, tak. Tak, tak. Tak. Takhle ještě o jednu kostku. Vyskakuje to nebo ne? Jo, jo no, chudák bod. Prčit, dal jsem to blbě. Rád bych tě píchal, dalo by se to nějak zařídit. Jo, perbo.
Fight it not working. Dark Knight nestíhá, taky nemá dost vysoký IQ, aby to stíhá. Oh, Ježiši Kriste, já umřu! Pane Bože! Ježiši Maria! Nemá, co se děje. Ah! Co ti je, ve? Takový rape. Kdy už chcípne? Musíš mečem. Ale drž, ticho. Ježiši. Hellblade, okay. Eliško. Pane Bože, já umřu. Já umřu. Ke mně už se blíží další creepři. Dobrý. A je to. Snake CSGO větší problem solved. IQ než Eliza Cat. Ta má tak minus 500 Snakeů. A pak si... Ty vole, to bych tam taky mohl přidat. Pokud si tipněte si, jak dlouho Snake bude mít ban. Perma. Ok. Oh my god. Kdo? Lol, ripapel. A jo, to funguje, jasně. Musíme se mi dát do dveře. Tak. Oh! To je úžasný dům. Nejlepší dům na celém světě. Tak. To dáme sem. Co ti jebe, krásná zpráva ti přišla, nemůžu ale číst na stream. Já ti to pošlu na tým. Fantazie. Yeah. Mám IQ 155, vyhrál jsem si. Ečko. Tady mám nějaký další. Vyhrál jsem loterej. Bloku, pošli to do toho, do růmky. Jo. Jak se kraftí pastel? To potřebuju vlnu! Jo, Eliško, to je pravda, že ty nástroje, co máš, tak jsou na něco určený. Dřevo, kopej, sekirou, hlínu, lopatou. Já mám hlad. Ale já potřebuju tu pec, protože syrový maso nemůžu jíst, ne? Můžeš, ale má nějaký pozorný efekt. No je. Právě, ale já mám fakt hlad. No tak si vytvoř tu pec? Jasně, tě, co spadlo tady? Co se děje s tím Plug DJ? A co potřebuju na pec? Wow, kámo, bych jsem si přečítal. Co potřebuju na pec, kluci, já tady chcípnu. Já tady fakt chcípnu, vy mě necháte fakt chcípnout? My jsme ti poradili, že si vytvoř rychle tu pec a opět si to. A jak si dělá peč? Tu pec. Akorát prostřední, prostřední, všechno, polícháš volný. A, počkej, tady ještě mám. Šutrem. A jo, šutr jasně. Šutr si vykopala. Ellie. No, co? Ten šutr, co si vykopala, dej všude, kromě prostředního toho. Tím si vytvoříš pec, do který potom dáš to jídlo a k tomu dáš dřevo. A tím se to jakoby ohře, když to tak řeknu, a to je ono to. A co, Adi, to není možný. Ale je, to dáš. Musíš... A to nefunguje. Ne, jako jenom ten prostřední. Nic. Nic nehrou pro mě. Po těch stranách taky dej. To nic hraju. Ne, jakoby ten kabel dej i po stranách. Myslel jsem jako, že a ten... A stejně to nefunguje. Eli, to maso dej pryč a dej ten cobblestone po stranách a to maso... Aaaaah! Mamo! Dobrý. Jsi přihlasoval na toho Plug DJ. Co? To nějak blbne, protože jsi s Plug DJem, chtěl zjistit. Já na Plug DJovi nejsem. To padlo. Já ne. Rádio by. Ale ne, se ty mi tady... A já tam musím dát oheň, ne? A já oheň nemám! Hele, ne oheň, dolů dáš dřevo. Nahoru dej to jídlo, dolů dej dřevo. A tím se ti opeče to maso. A to pak sníš. A tím si jakoby zvedneš to jídlo. Neskutečný Eliško, Valblaze. Lol, Rip Harmla. Halaremer má 3 IQ. Yes. Ne! Ečko. Tak. Co? Papej. Ne! Papej! Oh, Eliže Cat má 136 IQ. Easy, GG. Teď jsem málem umřela. Tyjo. Fakt, Minecraft, to je prostě taková náročná hra.
No, tak jdem hrát CSko, to je jednodušší. Aaaa, creeper! Teda, zombie! Nebože, ha! Nemůj jít za mnou, protože tady mám dveře! Ha! A máš to! Jsem ti to natřela. Strašná píča tahle holka, to je neskutečný. Strašnej papa. Kdo? Co, já mám nejlepší perej na svět. Jeho jméno, tak nepřečtu jeho jméno. Škr. Škr, škr. Přijedu, jakože škr, jakože prr, Jakube, jsi ledový, jakože brr. Ečko, tak a všechno to, teda, takhle, maso. A všechno to opečem, aby jsme měli pop. Můžeme jenom jedno, a tady toto můžeme jedno, tak... Ještě tady něco si to... Já by tě stretnem a dal by som ti 200 eur za dobrou jebačku i šla by si do toho, co ti je. Asi. Počkej, kolik je euro? 200. Jenom 200. Napiš mi do spolu. To je nic, vole, to nemáš ani easy za retail. To jako nic, no. Dáme si. Jo, to mi vlastně psal jeden týpek do Whisperu, pošlí 3k a dá ti. Okay. To asi. Ano, což musí být pravda, protože to. Ano. Cože? Nechápu takový. Prej, pošlí 3k a dá ti ban. Mhm. No jakože to psal týpek, kdo bys pro nechápu moc. Lol. To fakt to ještě dělá to masy, když tam není to? A nedělá, já jsem si řekla. No musíš tam po to dát ještě to. Já tělo. Vím. No, v pohodě. Prej, 200 a 3 roky v bazu. Aaaa, pane bože, viděli jste ho? Slenderman. Bo já nevím, co to bylo. Ty zombíci by ti asi měli to něčí dveře možná. Ale mě neníčí. Počkej, to je, hej, to je zombie villager, nebo, ne, to je vyčka vlastně. Aha, jo, tak ne. To je pička. Protože je, něco neumí, nedělá. Ano, něco jako Vicky. Eliško, můžeš mi podat, prosím tě, údaje od... Rip Rádě. Rádě, by to zase spadlo. Eliško, můžeš mi dočet do... Do TSK. Já ti to pošlu. Protože tam někdo prostě pouští nějaký čum. Mně to je jedno, já to stejně neposlouchám. A teď mě bouchneš, ty kurvo! Mám mi na něm jít mečem, že? Mečem na něm! To nestihnu. A jsem v piči. A jsem v prdeli. A je to v piči, já chci plas. Judáč. To jsem bez ničeho, tak na to seru. Na to plug DJ, můžete mi to říct.